Jak funguje výroba na míru od Elmet Light? Prostor nebo objekt, který chcete nasvítit, nám popište v našem formuláři. Můžete použít i jakýkoliv soubor, jako fotku nebo obrázek. Poradíme si i s technickými výkresy a půdorysy. V zápětí jeden z technických odborníků se začne věnovat vašemu požadavku. Vymyslíme nejlepší řešení a zašleme nezávaznou cenovou nabídku. Pokud budete souhlasit a informujete nás o tom, ihned začneme svítidlo z LED pásku, LED modulu, hliníkových profilů a dalších komponent vyrábět. Pokud se jedná o standardní svítidlo, do 2 pracovních dnů ho odesíláme. Následně si svítidlo jednoduše namontujete, protože ho připravujeme tak, aby bylo na instalaci co nejsnazší. Pokud je projekt rozsáhlejší nebo si to budete přát, můžeme k vám přijet a svítidla pro vás namontovat. Těšíme se na spolupráci s vámi. Elmet Light. Kvalitní osvětlení pro příjemnější život.